Dobré ráno všem, dneska se nacházím v Navarově a podél kamenice se vydám cestou necestou. Tak kdo chce, tak pojďte se mnou. Kamenice pramení pod sedlem Holubníku, západně od Černé hory, jako velký kamenický potok. Cesta se ubírá malebným údolím řeky Kamenice. Jedná se o pravostranný přítok řeky Jizery a délka toku je 36,7 km. Je to tady opravdu úžasný. Počasí, jak vymalovaný, a na to, že dneska hlásí nějakých 30 stupňů, tak vlastně tady je to kolem 20 a je to díky té vodě. No řekněte sami, není tohle hotový ráj na zemi? Je to tu téměř pohádkový les. Skály na levém břehu Kamenice jsou tvořeny metabazity, což jsou vyvřeliny, které tvoří v korytě a po stranách údolí místy souvislé výchozy až skalní defilé, desítky metrů vysoké. Jinak metabazit je jakákoliv metamorfovaná bazická vyvřelina. Opravdu jdu cestou vody. Pramínku je zde nespočet. Jinak Kamenice v horním toku je celkem divoká, jak vidíte sami. Thank you.
Kamenice protéká přes Josefův důl, Albrechtice v Jizerských horách, Jiřetínem pod Bukovou, po hranicích Tanvaldu Smržovky, přes Velké Hamry, Plavy, přes Navarov, Spálov a kousek od Železného Brodu se vlévá do Jizery. Tak nakonec mířím až do Plavu a odtamtud vlakem potom už domů. Tak já už to mám pomalu kousíček na vlak, mířím směrem do Plavu a ten už mě odveze směr domů. Tak doufám, že se vám moje putování líbilo a někdy příště. Ahoj! A zde máme jeden druh z čeledi netýkavkovitých neboli netýkavku žláznatou. Tak tímto záběrem se s vámi pro dnešek loučím a těším se na někdy příště. Ahoj!